Mapa číslo 2, Flateček versus White, první kolo národní Quake ligy a mapa Furious High. Fight. Sedeme Whitea, který se spawnul na středu mapy, bere jak raketomet, tak před několika okamžiky i Mega. Oproti tomu Flateček disponuje již Railgunem, který na této mapě je hodně důležitý. A poté samozřejmě tam dokázal pozbírat ty žlutá brnění. Takže oba dva hráči ty spawny využili, jak jen mohli, a nás tak bude čekat první souboj. Vidíme, že Flateček byl včas na červeném brnění, ale White ho určitě z dálky sledoval a poslal mu tam několik úvodních pozdravů. Flateček teď čeká na meze a opět tam byl White, který se ho snaží otravovat Lightning Gunem. Flateček ovšem dokázal vzdorovat a my budeme sledovat za několik okamžiků souboj o Red Armor, kde pak se nachází White. Ten zatím příliš nespěchá, dole slyšel přesně, kdy jeho soupeř z týmu Rebel sebral Red Armor, takže ho může časovat a teď výborně tam svými raketami mu dokázal zavařit, ale má pouze jeden jediný hitpoint, takže musí rychle spěchat k 50, ale toho si byl určitě Flateček vědom a připisuje si tak první frag na druhé mapě Furious High hned po spawnu. Tam White zažívá krušné chvíle, musel se tam bránit raketou, nakonec Flatečka zahnal z této místnosti. No a White tedy bude muset zabrat. Na té první mapě to možná trošku protaktizoval, protože dlouho vedl 5-3, nakonec se Flatečkovi podařilo vyrovnat na 5-5, pak to bylo ještě 6-6, ale těsně před koncem tam Flateček dokázal ten finální souboj zvítězit a připsal si tak vedení 1-0 na mapě. White teď má tam hodně problémy, měl pouze 5 hitpointů, ale naštěstí byl těsně 50, takže se stihl stáhnout a čeká teď na Megu. Uvidíme, jak zareaguje Flateček, ten už se do té místnosti dostává, ale byl tam o několik vteřin později, takže se snaží nejprve Lightning Gunem a poté raketou překvapit Whitea. Stále tam je ten nepříjemný Lightning Gun v podání Flatečka a nakonec raketa pod nohy Whitea a vedení 2-0 pro Flatečka v čase 2:08:09. Jak jste mohli se dočíst v preview na našich internetových stránkách hitpoint.cz, tak oba dva hráči momentálně se nevěnují příliš tréninku duelu v Quake Live, jsou to kvalitní hráči týmových módů. Nicméně teď proti sobě stojí jako muž proti muži v dohrávce prvního kola národní Quake ligy Asus NQL a předvádí opravdu kvalitní hru. Na tom Lost Worldu to bylo hodně těsné, teď vidíme, jak Flateček se nakonec musí stahovat od Red Armoru. White ovšem ale zatím na Lost, na Furious High, nedokázal svého soupeře usmrtit. Teď mu tam poslal pěknou raketu, Flateček ovšem se dobře brání a nakonec tam poslal skvělý rail 3-0 a Flateček teď bude mít zadarmo Mega Health. A pro Whitea to tak určitě bude těžké, protože bude muset nastupovat do opět celkem vyrovnaného souboje. 107,88 stek na straně reprezentanta týmu Blow. U hráče Rebel si to 99,68, ale teď tam přiběhly dvě rakety. I když se tam Flateček výborně bránil railem, tak konečně dokázal White tento souboj zvítězit. A díky Red Armor se tam teď bude moci dostat opět do nějakého zajímavého souboje. Nahoře na ní právě číhá Flateček. White tam teď bude se snažit mu zavařit po té, co sebral Megu. Oba dva hráči tam teď svádějí souboje na středu a Flateček dokázal vybojovat Red Armor, i když ho tam olízl ten rail v podání Whitea. 40-35 na straně Whitea, 72-100 na straně Flatečka, který už vede 1-0 na mapy, takže určitě na to může být, co se týká psychiky, o něco lépe. Ten rozdíl ale samozřejmě není ještě tak velký. Uvidíme, jak teď v tomto souboji dokáže nablízko White využít rail, ale nakonec byl donucen switchnout na Lightning Gun a ani tomu nepomohlo. Flateček si tak ujímá vedení 4-1 a teď tam má opět Whitea celkem jednoznačně k dispozici, protože ten byl po spawnu. Flateček ale místo toho volí bezpečnější styl hry, teď tam ovšem zasadil dvě nepříjemné rakety a nakonec z vrchu Lightning Gunem udolal Whitea už po páté. No a nad Whiteem se pomalu ale jistě otvírá
propast. Uvidíme, zdali dokáže ještě zatáhnout za brzdu a vybojovat nějaké fragy. Jsme v polovině druhé mapy. White versus Flateček. Flateček dokázal si vybudovat vedení o 4 fragy. Vede 5-1 a zatím nemá příliš problémy s tím, že by mu tam White nějak hodně zavařil. Teď ovšem si tam nechal svého soupeře Flateček dostat příliš k tělu a White toho málem využil, dokázal sebrat Red Armor a díky tomu tam teď jeho stack je o něco lepší. White ale potřebuje dostat Flatečka pod tlak, potřebuje dát jeden druhý frag, opravdu dostat ho do situace, kdy bude muset utíkat, protože zatím se Flatečkovi tam daří výborně, i když teď tam to bylo hodně riskantní a nakonec White tou raketou ve vzduchu Flatečka dokázal udolat a to je to přesně, co potřebuje. Dokázal se tam teď dostat k všem důležitým předmětům. Mega se nám spawnuje za dlouho, stejně tak jako i Red Armor, takže úkol teď Whitea je jasný, najít svého soupeře a to se mu teď povedlo, i když tam Flateček poslal kvalitní raketu, tak White dokázal zasadit smrtící ránu po třetí, no a už je to pouze o 2 fragy a trošku to připomíná ten souboj na Lost Worldu, kde byl ale Flateček v opačné pozici, byl to on, který musel dotahovat, teď musí dotahovat White, získal tam Megu, ale opravdu za hodně tvrdou cenu, ale nakonec to dokázal zúročit a teď už ten rozdíl je pouze o jeden jediný frag. Krásný rail, uvidíme, zdali trefí White i ten druhý, oproti tomu Flateček tam boje s brokovnicí, tohle je opravdu hodně důležitá situace, nakonec to byl White, který dokázal Flatečka zlikvidovat raketou a sebrat červené brnění, stav se nám tak vyrovnává po 6 minutách a 52 vteřinách na 5-5 a opět opravdu je to velice vyrovnaná a atraktivní podívaná, kterou sledujete na streamu Hitpoint TV. U mikrofonu je Ondřej Smokbáča a u Megy se teď svede další klíčový souboj, krásná raketa ve vzduchu v podání Flatečka, která tam udělala Whiteovi čáru přes rozpočet, ten jeho stack už je teď poloviční, nicméně stále dobrý a oba dva hráči teď mají zhruba stejné statistiky, takže teď bude opravdu záležet na tom, kdo se dokáže dostat blíže buď meze nebo Red Armor a bude připraven lépe. Vidíme, že White se snažil pomalu dostávat se přes tu uličku, ale Flateček přesně věděl, kde se nachází a několika raketami tam po další době konečně se dostal ke slovu a ujímá se opět vedení o jeden jediný frag 6-5. Flateček se snažil tam předpovídat pohyb Whitea, střílil tam rakety na výstup z teleportu, nicméně White zvolil cestu úplně jinak a teď tam se skakuje a uvidíme, zdali Flatečka dostane potlak, jedna, druhá, třetí raketa, Flateček stále žije, uvidíme, zdali White stihne sebrat to červené brnění, podařilo se mu to na poslední chvíli, Flateček uniká z 12 hitpointy, ale teď sebral 50, takže určitě se cítí lépe a je tam obrovský spam plasma bolů na obou dvou stranách, toto bude opravdu za chvíli už jeden z rozhodujících soubojů, White tam se skakuje, má už pouze machine gun, opět se mu tam podařilo se dostat k nějakému brnění, tentokrát to však bylo žluté, ale teď tam byl krásný rail a druhý rail v podání Flatečka, který tam teď, myslím si, že už pomalu rozhoduje hru na Furious High. White ovšem ví, kde se Flateček nachází a snaží se ho co nejvíce dostat do úzkých raketou, ale jeho zdraví je opravdu hodně malé. Teď se mu tam podařilo ještě se zregenerovat u railu, ale 7-5, minuta něco do konce a my budeme sledovat, jak Flateček se bude snažit dokonat dílo zkázy na Furious High a postoupit do druhého kola národní Quake ligy Asus NQL. Výborně tam teď čeká, protože White je dobře vědom toho, že se jeho soupeř nachází nahoře a snaží se z této situace dostat maximum, ale Flateček tam teď výborně pozičně nespěchal na tu Megu, připsal si tam teď výborné kombo a seskakuje výborně jako anděl zkázy na jeho railu, už po 8 si White vylámal zuby, teď tam bude další kombo, rakety létají vzduchem, opravdu tam teď Flateček řádí jako urvaný z řetězu a v poslední půl minutě tak asi uvidíme,
už pouze snahu Vajta tento stav kosmeticky upravit. 9-5, dámy a pánové, Flateček pomalu, ale jistě se může chystat na souboj v druhém kole Národní Quake ligy Asus NQL s Fragmou. 10 vteřin do konce, krásný racket jump teď podání hráče týmu Rebels, který si tak vychutnává tento svůj úvodní souboj. A je konec! Flateček vyhrává na druhé mapě, opravdu po velice dramatickém souboji s Vajtem, vítězí 9-5 a postupuje do druhého kola Národní Quake ligy.